Duše má neznámá. Krásný večer, milé posluchačky a milí posluchači. Vítáme vás u našeho pokračování tady ze středočeského studia, kde je mým milým hostem pan Vícirový. Dobrý večer. Dobrý večer. My se s vámi slyšíme dnes vlastně poprvé po přelomovém čase, který lidé vnímají jako zásadní změnu, a to znamená změnu roku. A s tímto časem bývá spojeno velmi mnoho bujarých oslav, velmi mnoho situací, kdy lidé popíjí alkohol, Snaží se o nezáva, nevázovanou zábavu, snaží se o jakési uvolnění a spolu s tím se domnívají, že, že to je jakási oslava v kročení do toho nového roku. Hmm. Také spolu s tím bývá v mnoha lidech jakási příležitost k tomu, aby se rozhodli něco ve svém životě změnit, aby vlastně odložili nějaké své slabosti nebo zlozvyky, které vnímají, že, že je trápí a že ten nový rok jako jakýsi nový start je. Vybízí k tomu, aby zkusili udělat něco se sebou, aby dokázali překonat sami sebe a dokázali udělat změnu v tom svém způsobu života. K těm zlozvykům patří cigarety, alkohol, drogy, závislost na čemkoliv, co nás v tom dnešním světě obklopuje a souvisí s tím, že, že nás často zatlačí do pozic a situací, ve kterých už nechceme být. My dnes budeme hovořit o tom, jak tyto návykové látky a návyky vlastně jsou často jakýmsi neviditelným růstem pro. Mě pronikající do toho našeho života takovým způsobem, že ho nakonec úplně změní, ovlivní, zdevastují, posunou nás někam, kde nechceme být a kde, kdybychom si uvědomovali na začátku, s jakým ohněm si ve skutečnosti hrajeme, tak by mnohý z nás utekl daleko, daleko od těch prvopočátečních ochutnávání těchto zlozvyků. Je to vlastně jakési podání prstu toho našeho Možná toužebného ochutnávání, co nabízí pozemský život, ale může se to stát něčím, co se nakonec promění ve velikou bolest, která nás provází naším celým životem, pozměňuje nás samotné a pozměňuje i soužití nás samých s druhými lidmi. Pane Syrovi, je možné, Hovořit o tom, že ten neviditelný svět, o kterém jsme hovořili minule, je jakýmsi přemostěním často k tomu, aby se vlastně ono ochutnávání těch drog, o kterých jsem hovořil, ať už to jsou cigarety, alkohol a další, stalo pro člověka něčím zhoubným. Určitě ten vliv je tam obrovský. Je třeba si uvědomit, že jakékoliv návykové látky, a my tedy musíme. Ještě upřesnit, co je to návyková látka. Je to určitá sloučenina, která se přidává do těla. A teď ono tam v tom těle, většinou v mozku, se někde, řekněme, nějaký receptor zachytí, vyvolává to v, původní, v původním, řekněme, tom stádiu takové ten pocit rozjaření, něčeho, jaksi uvolnění. A samozřejmě ten člověk to chce zkoušet znova. A potom v tu chvílečku skutečně se odevírá nesmírně mnoho, protože změní se tím zcela zásadně vyzařování krve. To je potřeba si uvědomit, změní se tím naše jednání a samozřejmě to otvírá slova dveře, těm neviditelným vlivům, protože, jak se říká, člověk ztrácí nad sebou kontrolu a skutečně už ten život jde úplně jiným směrem. Je neuvěřitelné, jak lidé s tímto lehkomyslně si zahrávají, kdyby se podívají do historie, do svého okolí, všude v podstatě, tak zjistí, kolik lidí padlo až téměř do hlubin, jenom kvůli tomu, že si s tím zahrávají. Jak jste tady hovořil o těch předsevzetích, tak skutečně, kdyby hodně lidí si dalo to novoroční předsevzetí o tom, že s tímto jednoznačně skončí, tak by ten svět vypadal úplně jinak. Víte, mnoho lidí si žel ten přechod toho starého a nového roku, a což je jenom námi vymyšlený nějaký datum, protože jiné kalendáře to slaví jindy, oslavují s tím, že chtějí uhlaši, vlastně ohlušit všechny ty varovné i své nitro, buď tím, že vystřílí nesmírně mnoho petard a už toto bych jenom připomenul i z hlediska chemie, že to je pro nás ekologická katastrofa. Když si člověk uvědomí, kolik se vystřílí těchto těch nesmírných nesmyslů, tak prý to je několika měsíční provoz dálnice D1, jenom z hlediska těch plodin. Samozřejmě je to všechno chemie, takže ono to nějakým způsobem naruší i ovzduší při otráví, všechny možné zvířata, nejen ptáci, ale i srnky větší, jsou z toho vyplašené a vytváří to mnoho těch špatných forem. A lidé to ještě podporují tím alkoholem. Tam není změna k lepšímu, to je skutečně jenom pár dolů. Alkohol, on totiž způsobuje nesmírně mnoho změn v našem vnímání. Mluví se o tom, že nej, to je taková nejrozšířenější návyková látka. Právě na ten nový rok téměř naprostá no většina lidí si nedovede představit přechod. Do nového roku, bez toho, aniž by cokoliv požili. Tady se připomínalo volba prezidenta. Já bych jenom zmínil našeho, bych řekl, nejlepšího prezidenta Tomáše Garika Vasarika. On byl skutečně velmi tvrdý abstinent, vychovával k tomu lidi, a to je ten správný postup, jak by to vlastně mělo být, protože alkohol ničí nejen tělo, ale ničí i duši. Pokud víme, ten spojitost. Lidského, jak duše ovládá, nebo jak může působit na naše tělo, víme, jak je důležitý část mozku, která se nazývá zadní mozek. Alkohol se váže na určité receptory, které jsou obzvlášť mozečku, což je jedna z největších částí zadního mozku, a doslova ten mozeček ho jako paralyzují. U alkoholiků dokonce je až atrofie popisována, to znamená v tu chvilku na toho člověka vůbec už nemohou takové ty rady k dobrému, to znamená, které by mu nabádali světlí pomocníci, nepej, dej si pozor, zlepči se. Naopak vlastně jako kdyby odpojí ty světlé pomocníky a když si uvědomíme takovou tu jednoduchou strategickou věc, všichni o tom ví, kdo uznávají duši, že ta duše musí někam přejít. Samozřejmě, takovéto náboženské pojetí, buď do nebe nebo do pekla, můžou některé duše do takovýchto úrovní, buď do těch temnějších odejít, nebo ti, kteří už jsou skutečně jak jaksi vyvinutí, do těch světlejších, to je správné, ale naprostá většina duší z minulých už staletí, tisíciletí neodchází nějaká moc daleko a zůstávají zde. A právě návykové látky velmi často činí, že jsou takzvaně připoutaní k zemi připoutaný k zemi je tím, že v těch jiných úrovních už si nemůže užívat ten alkohol. To znamená, on jako kdyby ani kam neodejde, je někde poblíž. A ta duše hledá svoji loutku, aby v podstatě mohla spolu prožívat s ním ten požitek toho, že se ten člověk opije. Mladí lidé vůbec nechápou, co se to s nimi děje, proč vlastně pijí a proč třeba mají takzvané i okna, kdy vůbec nic se nepamatují a přesto něco dělají, přesto se opíjejí, ničí si tělo, ale skutečně v tu chvilku už ten neviditelný svět doslova si z nich udělá loutku, s kterou si mohou zahrávat a využívat je k tomu, aby si si ukojili své žádostivosti, protože skutečně to jde i do duše, závislost jakákoliv na těchto návykových látkách. To, co říkáte, tak je o to více alarmující, protože jestli se dívám dobře, tak tady mám poznamenáno, že dnes kouří cigarety okolo 2,5 milionu Čechů. Takže desetina z nás v České republice je nějakým způsobem závislá na alkoholu na takovou míru, že se vlastně jedná o <coughs> už sklon, ze kterého se velmi těžko vymaňuje. Když to spojíme s tím, co říkáte, že, že kdyby už jenom to, že se tím vytváří jakési podhoubí pro to, aby ti, ti lidé, kteří odešli z této země, tady nacházeli prostřednictvím těch, kdo, kdo holdují těmto zlozvykům. Neustále možnost zde přebývat, tak tak vlastně provinění nebo určitá vina se neustále odvíjí z generace na generaci, že vlastně ten, ta nevědomost toho, co všechno provází, jakékoliv podlehnutí návykům nebo zlozvykům, tak se vlastně projevuje na dalších generacích. A v tomto směru se dá tady hovořit o tom, že jsou zde vlastně propojené nádoby, které se neustále vzájemně ovlivňují a že to, že člověk říká, to je moje věc, jestli si zničím zdraví, nebo to je moje záležitost, já si o tom rozhoduji, vlastně ho nevymaňuje z toho, že se stává ovlivňujícím své okolí a nejenom to, že dejme tomu jako kuřák obtěžuje ty, kteří kouzit nechtějí, ale přesto musí vdechovat vlastně jim vydechované a z cigarety se odvíjející záhly kouře, tak vlastně i v tomto neviditelném světě se stává člověk jakýmsi kotvištěm pro mnoho těch, kteří skrze něho vlastně znovu a znovu prožívají ten záblesk té, té, toho stavu jakéhosi požitku, který jim ono, ono kouzení nebo pití zprostředkovává. Myslíte si, že kdyby si toto lidé uvědomili, že by se něco mohlo změnit, nebo že, že je to silnější než ti lidé, kteří podlehli tady tomu, tady tomu druhu zlozvyku? Rozhodně to nemůže být silnější než my. Víte, vy jste to tady vyslovil, že se to skutečně, ono se to říká nesprávně, se to dědí z generace na generaci. Dokonce na jedné přednášce se mi jedna starší paní na to zeptala, že to brala jako, že to je něco jako kdyby rodové prokletí, právě, že třeba mnoho mužů většinou jako mají velkou závislost na alkoholu. To nemůžeme říct rodové prokletí, to je tím, že si s tím lidé lehkomyslně zahrávají že víceméně téměř ve většině rodin se neobejde jakákoliv oslava rodina bez toho, aniž by se popíjel alkohol. Stále se vlastně to, jako kdyby těm dětem, nejen už těm narozeným, ale i před tím narozením, vlastně už ty děti jsou, nebo ty dušičky, které přicházejí, přitahovány právě takové, které mají ten určitý sklon a děti jsou pak vychovávány v tom, že to je něco úžasného, popíjet alkohol. A skutečně je to nesmírné zahrávání si a vůbec není výmluva, že s tím nemůžeme nic dělat. Protože my jsme rozhodující. Když si uvědomíme, ať je to z hlediska toho hrubohmotného, to znamená návyková látka, ještě bychom si měli říct, si ona vytvoří v těle nějaký určitý chemismus, kdy vznikají zase, jsou to známé látky, jak si, které vytváří jak ten příjemný pocit. A to, to tělo se na to jako kdyby navykne. Uhum. A samozřejmě ten člověk si pak snaží znova tenhle ten pocit vyvolat, aby měl ten. To, že je to příjemné. Kdo si odvykal z jakéhokoliv zlozvyku, je to kouření nebo alkohol, ví, co jsou to abstinenční příznaky. Člověk se klepe, bolí ho třeba záda, tělo. A to je to, to, je to tělesné. A to duševní je ještě mnohem horší. A já právě jsem přesvědčen o tom, že když by si lidé uvědomili, ale prožili to skutečně že nejen, že si zničí to tělo, to samozřejmě si teoreticky může říct, to moje tělo může si ho zničit. Samozřejmě pak, ať si nějakým způsobem prožijí ty doprovodné jevy. Mnoho lidí, zažil jsem to, když jsem když jsem byl se zápalem plic na plicním oddělení, tak jsem byl až fascinován, jak tam kouřili, byl jak papír, ale přes to si dál ničí to zdraví, bylo vidět, že už nemůžou dýchat, ale pořád tam někteří pacienti chodili kouřit. Samozřejmě to je jedna věc, ale právě když si člověk uvědomí, že tuto, tento sklon, tuto žádostivost si odnese sebou do záhroby, až odejde z tohoto světa a nemůže jít dál, dokud to totálně neodloží. A skutečně bude k zemi připoutaný duch, který neustále bude kdekoliv, kde se bude holdovat tomuto zlozviku. Tedy když jsem, měl jsem víc klientů nebo lidi, kteří ke mně přišli, že chtěli si odvyknout od těch různých zlozvyků, tak jsem popisoval ten děj. Když se člověk rozhodne v tomhle pozemském těle, že třeba chce přestat kouřit. Já jsem to prožil, to se přiznám, když si dávno jsem taky kouřil. Rozhodl jsem se, že přestanu kouřit, tak jsem dokouřil poslední cigaretu, hodil cigarety do kamen a pak jsem si řekl, že už si nezapálím. A v podstatě člověk, i když má chuť na tu cigaretu určitou dobu, tak sedí doma někde řekne si, já nikam nepůjdu. Samozřejmě třeba platí i pro alkohol se vyhýbat místům, kde lidé píjí, kouří, ale je prostě doma a i když má tu chuť, tak vydrží, pokud má silnou vůli. Samozřejmě to je důležité. A hlavně to přesvědčení, že já s tím chci už skončit, protože vím, že je to špatné. To je důležité, každý, kdo chce to změnit. Je doma a je to v pořádku. Pokud ta duše jednou jedinkrát malinko, to znamená člověk, který zemře, a je někde v tom pozemském okolí, ta duše se pohybuje, pokud ona malinko je v ní záchvěv, drobný, že by třeba měla chuť na cigaretu, v ten okamžik je na místě, kde se kouří a v ten okamžik v podstatě je vtažena do toho děje. To znamená, pro ní je neuvěřitelně stížený ten vzestup a vlastně odvěknout si jakýkoliv vzlibovolný, my se bavíme o těch nejmenších, řekněme, nebo to jsou takové ty nižší stupně těch návykových látek, samozřejmě drogy a to je ještě mnohem horšího. Ale samotné kouření, jak jste tady říkal, to je každý čtvrtý Čech, který tomu podlehne, že kouří denně cigarety. A už od malých jako školáků. Kdyžsi dávno samozřejmě to bylo mnohem těžší a teďka už nehledě k tomu, že vlastně tam jsou ty horší věci, jako třeba marihuana. Ale v podstatě je to nesmírně mnoho lidí, a když se uvědomíme, kolik z těch lidí odejde z tohoto světa, aby se už úplně do všech zbytků této slabosti zbavili. A když tím odejdou, tak jak je to pro ně těžké? Nemohou nahoru, nemohou stoupat. To znamená, tohle podle mě stojí za to přemoci jakoukoliv tu slabost a uvědomit si, že jsou i jiné tady mnohem příjemnější, radostnější věci, než takovýto tělesný vlastně požitek, to můžeme nazvat. Jste hovořil o nějakém si pozběněném chemismu toho krevního řečiště a následně i toho, co se odehrává v mozku pod vlivem těchto látek, které vlastně vstupují jako cizorodé látky do, do našeho těla. Tam se jedná o to, že aniž bychom si to uvědomovali, tak je to stejné, jako kdyby se nám stavil do toho, do toho určitého vnímání, té, té reality nebo toho určitého jasného vidění reality, nějaký filtr, který pozměňuje v tom chemismu ovlivnění to, jak, jak k nám nakonec přistupují ty věci a jak se nám jeví. Každý to asi <kým> v nějakém odstupnění prožil, že mh, ta křivka popíjení alkoholu je taková, že z počátku první skleničky vytváří ten stav jakési euforie nebo určitého odproštění se od té reality, je to jakýsi stav příjemnosti, ale s tím každým dalším stoupáním té, té, té hladiny alkoholu v krvi se vlastně dochází k tomu, že vlastně ve výsledku ten, ten konečný projev je daleko horší než, než ten stav střízlivosti, to znamená, že člověk prožívá daleko větší těžkosti, bolesti, protože e, vlastně ten organismus bojuje s něčím, co je pro něho cizorodé. E, dá se hovořit o tom, že pokud nám byly dány jako lidem možnosti tyto věci okoušet nebo z, z, o, okusit a, a zabývat se jimi, e, vlastně v tom, že to Nabízí ten přírodní svět? Platí zde to, že je nějaká hranice, tak jako je to s ohněm, že je to dobrý sluha, ale zlý pán? Je možné vůbec se dostat do té roviny toho, že, dejme tomu, tyto návykové látky je možné držet pod kontrolou? Tam je potřeba si uvědomit skutečně, jak byste říkal, že nám byly dány víno, například je odedávna, je to vlastně zkvašený, nějaká šťáva. My známe i léčivá vína, to můžou být byliná vína. A skutečně, když si to byl spíš obřadní nápoj, nebo léčivý, nebo buď jedna věc léčivých, že tam nebyl tam ten požitek. Nebylo to, že ten člověk skutečně denodenně denně si řekne, že si třeba dá dvě deci vína. Tak když si se šířili Lékařské nějaké takové výmysly, bludy to můžeme nazvat, že dvě decibry červeného vína denně, že to je nesmírně zdravé, že to prospívá srdci. Mm -hmm. To byla léž jako věž, protože alkohol jednoduše už této množství tu srdeční svalovinu spíš ničí, ničí játra, samozřejmě, protože oni tím, že obzvlášť žijeme ve světě, kde je hodně škodlivin, tak musí odbourávat alkohol a v podstatě to jsou různé odstupnění tohoto, samozřejmě ve víně, ale když bychom to vzali v tom pozitivním, tak je to produkt, řekněme, nějaký třeba vinné hrozny a jsou v tom třeba barvivá flavonoidy, které samozřejmě prospívají cévám. To je ta polopravda v tomhle tom tvrzení, ale to je ve všech barevných, ať už je to džus černého rybízu, jahody, borůvky, cokoliv. Takže samozřejmě tyto látky působí příznivě. A kdysi dávno, ještě ve starověkém Římě, samozřejmě měli už víno, ale dávali si ho jenom jako šťávu do vody. To znamená malinko vína a hodně vody. Jenom opilci byli neředěné víno. Kdysi dávno, skutečně vidíme to na všech obrazech, i poslední večeře, třeba, že Ježíš z učedníky zabil, tak taky se tam podávalo víno. Ale tehdy to bylo skutečně symbolické množství. Ono je třeba známe, což je velmi zajímavé pro porovnání. Jsou studie, že kam vlastně došahli ty historici, tak viděli, jaké splý v skleničky na víno. Ani ne tři čtvrtě deci. A nebylo to ani plné. A to bylo to, co už všechny možné ty kultury měly přidané nějaké skutečně slavnosti, že si symbolicky si tím vínem, které bylo naprosto čisté, to znamená žádná chemie, jak je dnes, připili, ale muselo to být jaksi s pohledem zůru díky stvořiteli. A v podstatě to je ten dar, který se nezneužívá. V dnešní době ty malinké skleničky narostly, aspoň to tvrdí nácí věci do 4,5 deci, to znamená téměř půl litr. Mm -hmm. To jsou sklenice na víno a právě málo kdo udrží si tu hranici. Ještě bych dal jiný, jiný jako příměr. Jeden můj známý z Moravy říkal, že jeho dědeček byl poslední vinař, který dělal úplně čisté víno které nejenže nepřislazoval, proto by bylo tak trpké, že když si člověk napil jednou dal do pusy, tak už víc nemohl. Za druhé řekl žádná chemie, to znamená nekonzervoval ho, na rozdíl od všech vín, které jsou v obchodě, jsou vždycky konzervovány chemickými konzervanty. A to víno pořád priperlilo, takže muselo jít akorát ve sklípku. A skutečně tehdy ani se toho nedalo přepít. Jak už jsem říkal, bylo tak trpké a člověk občas, i kdyby si dal někdy malinko, tak mu to neudělalo to návykovost. V dnešní době je to v tom nesmírně nebezpečné, že téměř každý si může dovolit koupit víno levné v obchodech, které je z úplně už něco jiného a pije ho ve velké množství. A mnoho lidí si myslí, že to má pod kontrolou a tohle je prosím vás naprostá iluze. Zkušenost je taková, pokud člověk pije pravidelně, ten návyk si vytvoří. Jsou různé předpoklady. Někdo už z minulých životů, když ta duše měla někdy už ten zlozvyk vypěstován, ona může během krátké doby jeho i hned do toho spadnout a stačí jim malinké množství. Mluví se o tom, že taková ta záklopka, někdo se skutečně napije půlku skleničky už dál nemůže, ale většina lidí jako tu záklopku ztratí a pije víc. A samozřejmě se mění vyzařování krve a v určitém okamžiku je to i viditelné z hlediska aury, to, co já jsem vnímal, většina lidí, kteří jsou pod návykovými látkami, jako kdyby se jim rozpustil určitá vrstva aury, jsou jako kdyby obnažení a v tom určitém okamžiku skutečně se na ně napojí a to nikdo neví. Je to něco jako zahrávání si skutečně s tím ohněm, kdy člověk škrtá někde u velkého stohu ze slámou a hází tam ty sirky a jenom čeká, jestli to chytne nebo to nechytne. Mm. No, když jsme u těchto těch, jak si příměru, když si uvědomíte, kolik požáru vznikne od kuřáků, že oni zahodí cigaretu, když jsou největší horka, každou chvilku slycháme o těch rozsáhlých požárech a v podstatě to je takové přesně ta symbolika toho zahrávání si s něčím, co my víme, že je nebezpečné. Takže ten alkohol, já to beru, pokud by to bylo pro ty Sváteční účely, to znamená výjimečně to nejkvalitnější víno a v tom malinkém množství, tak to je něco jiného. Stejně tak léčivé víno, tím je tak tinktury třeba v lihu. Samozřejmě, určité látky se tím nějak, dalo by se říct, stabilizují, konzervují přirozeně, přivou třeba propolis, extrahují a v podstatě je tam, dává si to člověk několik kapek. To není ještě, že by změnilo vyzařování krve a nedělá to kvůli svému požitku. Dělá to, že chci něco zlepšit. Ale je-li tam ta žádostivost, protože to je tam vlastně, co se týká těch návykových látek, je důležité. Musí být žádostivost, kdy teda ta duše, ona si chce něco užít a je jedno, jak to dopadne. Hmm. Jak potom z hlediska fyzického těla, tak i z hlediska toho, řekněme, našeho duchovního, duchovní cesty nebo z hlediska duše, čistoty. To je potřeba si uvědomit, že pokud chceme chválit nějakým způsobem ochraňovat čistotu duše, tak nemůžeme si takto znešišťovat tělo čímkoliv. Hm. Jak se hm, díváte touto optikou e, na hm, otce vlasti, mnohé paměti, e, krále českého císaře Žímského Karla IV., který nechal dovést révy do našich zemí a vlastně se zasadil o rozvoj vinařství? No to je zajímavá otázka, o tom jsem nikdy nepřemýšlel, se přiznám, tam, jak už sama říkal, jako to víno samo o sobě, my nemůžeme říct, že je špatné, pokud by se používalo jenom v tom správném pojetí. Jako žel, většina lidí tomu podlehla a samozřejmě my nemůžeme říct si, že všechno, co dělal Karel IV., bylo vždycky dokonalé. Málo kdo si do, uvědomí ten dopad. Třeba právě na ty další generace. Uh -huh. Právě tím, pokud by to bylo, víte, silný duch, on si může vyzkoušet všechno a víceméně ho to nestahne dolů. On tomu nepodlehne. Ale pokud se pak dává příklad, jak Karel čtvrtý, myslím, s Buškem nebo s kýmkoliv, jak prostě popíjeli a jak se opíjeli, tak to už je špatný obraz. Tak to je pojetí pana Vachlického, tuším, že to Přesně je. je že je to hry. je to v podstatě, víte, už tohle je s otazníkem, jak je to pojato. Pokud by to bylo ta symbolika skutečně, jak si, když vezmete i husité a jiní měli přijímání pod obojí, to znamená, byl to obřadní nápoj. Takže tam je správné si to kvalitní víno vypěstovat a při té příležitosti, když jsou nějaké slavnosti, svátky, to je víceméně, řekněme, jeden tak doušek toho vína, tam v tom směru to může být správné. Karel IV. je známý tím, že on na Karlštejně vlastně budoval chtěl tam mít kapli grálu a všechny možné věci si sem vozil a samozřejmě i to víno patřilo k jedním z těchto symbolů. Ale to je v tom umírněném. Ale pokud už ti lidé jenom sedí a v podstatě jako kdyby si vypěstovávají požitek, víte, tam je ten velikánský rozdíl mezi tím, co tělo potřebuje. Tělo potřebuje pít každé zvíře, každý vlastně stejně tak i člověk, máme taky bytostné tělo, každý ono potřebuje, potřebuje tekutiny. To znamená, <kly> Nejlepší doporučuji samozřejmě to, co je, nám dává matka země, pramenitá voda, ale proč ne různé šťávy a samozřejmě v určitém poměru to mohlo zkvasit, tak se to nějakým způsobem dále ještě využitkovalo. Ale přesto to nemusí přerůstat ten požitek. Jakmile se ztratí vlastně to zdravé, to přirozené, a nastoupí se tou cestou toho požitku, tak jsme v bodě, v kterém dneska jsme, kdy většina lidí to bere jako naprosto věc normální a dívá se divně na člověka, který nepije. Víte, to je naprosto nezdravý stav. abych bych znova, když jste jmenoval tady jednoho z moudrých panovníků, připomněl Tomáše Garika Masarika. Vlastně tam si nedovolili jeho přítomnosti pít nebo kouřit. Bylo nemístné, protože samozřejmě on to nechtěl. A pro lidi to byl morální symbol. Moje babička do smrti o něm vyprávěla, jak jezdil na koni, smeknul, když mu oni mávali tu čepici a v podstatě kynul jim. A těm lidem ukazoval, že lze žít bez toho a to je v podstatě pro mě mnohem krásnější obraz, protože nepotřebujeme tyhle ty věci pít, vodu potřebujeme, bez toho bychom umřeli, ale bez vína se obejdeme, tak to je. I bez jiných látek. To víno svým způsobem je ještě takové, řekněme, co je skutečně ještě může být přirozené, ale pak je tolik jiných látek, které naprosto tady vůbec nemají místo. To se potřeba uvědomit, jak je to spojené. Víte, ono někdo začíná právě tím, že si dá nějakou tu skleničku a myslí si, že to je úplně v pořádku, a ono to tak přerůstá, navštěve nějaké místa. Ty jsou zamořené většinou těmi formami, protože jakákoliv hospoda, jakákoliv vinárna, bar, tam je předspáno těmi dušemi. Já naprosto jsem tam už dlouho nemohl chodit, protože to cítíte, to by se dalo krájet. A v podstatě tam to začíná pomaličku, pak se na to nabalují další návykové látky, buď je tam člověk nejdřív jenom dýchá ten cigaretový kouř, nebo si pak někdy zapálí. Neuvědomí si lidé, jak to interaguje s léky. Málo kdo, pokud bere jakékoliv léky, si řekne, já nemůžu si dát vůbec žádný alkohol. Ten důvod je ještě i z toho, hlediska odbourávání, protože játra, pokud v těle koluje jakýkoliv alkohol a když se podíváte na ty tabulky pro řidiče, jak dlouho se odbourávají třeba dvě deci vína, velmi dlouhou dobu, u jen třeba ještě mnohem déle než u mužů, a ty játra pořád musí odbourávat a nemůžou odbourávat jiné škodliviny a v podstatě jsou tím neustále jaksi přetěžovány. A pokud je víc různých škodlivin, tak to, to tělo nezvládá a tehdy vlastně už nastává ten zlom, který se nedá dopředu odhadnout. To je potřeba si uvědomit, že to nikdo nemá pod kontrolou. My jsme hovořili o tom chemismu, který se pozměňuje v tom krvním vyzařování a u toho alkoholu je to samozřejmě velmi znatelný jev, protože to určité oddělení toho našeho vnitřního, duševního, duchovního, já od, od toho nástroje těla vlastně dochází velmi znatelně v případě alkoholu, protože vlastně člověk přestane ztrácet sebe kontrolu vlastně nad tím propojením s tím tělem, je, je od něho oddělený A vlastně vy jste popsal velmi zajímavý obraz, že zároveň se jakoby rozpouští jakýsi ochranný obal, který člověka odděluje od toho vlivu vnějšího světa. Když se na to podíváme z pohledu dnešních statistik, tak vlastně z toho vyplývá, že velmi často dochází k tomu, že ten, ta rovina agresivních zločinů, které se často nakonec vyvinou až do nějaké fatální roviny ublížení na zdraví nebo dokonce smrti, tak bývá právě tím, že jsou lidé, kteří popíjí, pak mezi nimi vznikne nějaký spor, který za normálních okolností by byli možná schopni kontrolovat, byli schopni se dohodnout, ale tím, že vlastně dochází k tomu rozleptání toho ochranného obalu, tak, tak vlastně mohou přicházet vlivy, které nakonec člověka ovládnou natolik, že, že se podá agresi, která skončí <coughs> tou nějakou fatální rovinou. Dá se říct, že, že třetina duševních chorob je víceméně propojená s tím, že vlastně jsou lidé postiženi nějakým způsobem ve svém organickém uspůsobení v těle dlouhodobým vlivem alkoholu nebo kouření. V tomto směru, když by se <coughs> přidalo do té osvěty, která do posud v tom lékařském světě se snaží poukazovat pouze na zdravě, jak jsme zmiňovali, mnoho lidí říká, to je ale můj e, osud, to, to, já si držím ve svých rukou, já se o tom rozhoduji. Kdyby si uvědomili, jak, jak dál jdou vlastně tyto souvislosti a kam až zasahují, tak by vlastně možná mnohý stal trochu více otřesený tím obrazem toho, jak vlastně nejenom po tento krátký čas svého pozemského života, ale na dlouhou dobu ovlivňuje celé své bytí. Dá se hovořit o tom, že ten svět, který se tady vlastně okolo nás odvíjí, je poznamenaný tím, že vlastně lidé nedokáží. Držet tu rovinu toho svého zdravého krvního řečiště nebo té zdravé krve a nechávají k sobě přistupovat tyto vládky vlastně v jakési lehkomyslnosti a neuvědomují si tu souvislost toho, že se to vlastně stává součástí jejich osudu. Jak se na to díváte vy? No, no, samozřejmě je to jejich osud, co zaseme to sklidíme. To znamená, pokud někdo. Zaseva to, že si ničí svoje pozemské tělo, je třeba si uvědomit, že se tam vždycky projeví sobectví. U kuřáka tam je to naprosto jednoznačné, on si chce užít a je mu úplně jedno, že otráví okolní vzduch, který má jako boží dar být vlastně ten čistý vzduch pro všechny tady. A oni ty kuřáci tomu ani nevěří. Oni přesně říkají, jako já si můžu kouřit a neví, že vždycky někomu něco doslávy fukují pod nos nebo jiného. To je tam. Já jsem přesvědčen, že kdyby lidé už opustili tyto věci, takže se budeme i jinak duchovně vyvíjet. Je zajímavé, že angličtina má stejný výraz pro alkohol i duch, spirit. Uh -huh. A mnoho lidí, právě v mládí, to jsou hlavně studenti, to je prožité mnoha lidmi, zamění to i tu jejich vnitřní touhu nutkavou po nějakém duchovním hledání za to, Alkoholické blábolení a myslí si, jak jsou duchaplní tím, že se opíje někde prostě, žvání, žvaní, žvaní do rána. Mm. Neuvědomí si, kolik zla se tím vlastně napáchá na všech možných rovinách, protože skutečně nejen ty zločiny, jak vy jste zmiňoval, ale většina sebevražd je pod vlivem návykových látek. Mm. I když člověka má těžké prožívání, skutečně něco ho může potkat nesmírně, jak si zoufalého, a ten duch ve většině případů právě ještě, že je odevřený, když je odevřený nějakým těm, řekněme, pomocníkům z druhé strany, tak oni mu jako ho pozbuzují, říkají mu, ono se to nějak vyřeší, pomůžeme ti, nebo ono se to zlepší a neudělá to, i když ho to napadne. Mnoho mladých lidí skutečně v těch nejhorších situacích o tom uvažuje. Pokud si člověk vezme ten alkohol nebo nějaké léky, tak to často udělá. To znamená, může to mít až takovýhle smrtelný dopad. Hmm. A odejde v tom hrozném stavu ještě pod dvěm alkoholu. znamená, na všech stranách je potřeba si uvědomit, že to jenom škodí, protože jednoznačně my máme plnou zodpovědnost, jak za svoje pozemské tělo. Nikdo nám ji nemůže odpárat. Je to potom samozřejmě náš osud, když ho ničíme, ale i za naší duše. A zase, nikdo nám nemůže tu zodpovědnost odebrat. Pokud nějakým způsobem si škodíme, takže samozřejmě to má tu odpovídající reakci. Já jsem přesvědčen, že kdyby se tyto látky... Te... už je to, V dnešní době žijeme v takové zvláštní, pravdváštní době, protože na krabičkách od cigaret jsou takové ty strašidelné obrázky, ale jsou vystavené u každé kasy supermarketu. Všude máte vystavené lahve alkoholu, jako kdyby volali, kupte si mě, Jo, to jsou v podstatě takové hrubohmotné svody. Vy jste mluvil hezky v jednom pořadě o duchovních vůdcích, o pomocnících a taky jste tam zmínil, že jsou nejen vůdci, ale i svůdci. To, je vlastně, to jsou ty svůdci, kteří skutečně našeptávají tomu člověku. Nejsi, no to neuškodí a ta jedna cigaretka a ta sklenička. Kdo vidí jemnohmotně, jedna žena to vlastně popisovala, viděla opilce, který jako kdyby se vracel z hospody, kličkoval po silnici a trpěl takzvanou opileckou samomluvou. Ona viděla jemnohmotně. hmotně. Mm -hmm. Samozřejmě ta temná duše mu říká, pojď vrát se, dej si ještě skleničku a ono to bude dobré. To jsou svůdci. A my vlastně tím, ale nebo ten, kdo se tomu podává, on jim otvírá dveře a je mohli působit. Víte, mnoho lidí, kteří chtějí přestat kouřit, třeba už takovou maličkost, si neuvědomují, že oni třeba dokáží už týden, měsíc nekouřit, ale že dlouho je budou z druhé strany pokoušet a že oni chtějí mít tu loutku. Ale pokud mi řekneme, ne, já si prostě nezapálím, tak oni odejdou a už tady nebudou připoutaní k zemi. To znamená, kromě toho ostatního, vlastně ty všichni, kteří jsou na nějakých návykových látkách, doslova dávají příležitost a ty, ty duše, které mají tu závislost, tady drží. Že oni by odešli, když by tady nebyli tyhle ty závisláci. Takže je na mnoha úrovních skutečně velikánská zodpovědnost a vždycky máme možnost to změnit k lepšímu. Jako tohle bych rád zdůraznil, protože já jsem si to prožil, když se člověk rozhodne s jakýmkoliv, ať už je to alkohol, kouření, tak prostě naše vůle je silnější. Víme, že jsme duch a duch nechce být připoutaný k zemi. On chce nahoru ke světlým úrovním stoupat. Bedřich Kočí, o které máme také pořád, když čteme z jeho zápisku o léčení, Bezřichkočí byl velký léčitel 20. 30. let v minulém století, hovořilo o tom, že když za ním přicházeli lidé, kteří byli postiženi nějakou orgánovou chorobou a byly to různě vážné stupně onemocnění, tak z pravidla popisoval, protože měl dar vidět i jemnějším způsobem vnímání, že první, co musel odstranit, nebo co, co bylo vlastně mu dáno v tom, aby se mohlo hovořit o vyléčení nebo o léčení, že se od člověka musel oprostit jakýsi <hým> <hým> neviditelný, ale přesto útvar, který byl v nějakém propojení s tím nemocným orgánem nebo s tím nemocným organismem. Dá se hovořit, že to je vlastně tento, tento děj, tak jak vlastně On to popisoval těmi svými prostými slovy. Vy ve své knize, jak ochraňovat čistotu duše, hovoříte vlastně o tom též. Je to tak, protože skutečně jsou, je to ten neviditelný svět, který na nás působí. Může jak v pozitivním slova smyslu, což jsou pomocníci, vůdci, ale i v tom nepříznivém slova smyslu, ty svůdci. A samozřejmě nemůže se ten, ten přiléčení těch těžkých závislostí se vůbec nebere v úvahu vliv tohoto neviditelného světa. Tomu člověku se sice odebere ta návyková látka, nějakým způsobem se snaží, aby si ji nebral, ale už se neví, že skutečně na něj je někdo napojen. A dokud se neodpojí tato duše, většinou, když bereme ten závislost na alkoholu, je to skutečně duše pozemského člověka, který byl závislý, nebo může na něj jakkoliv působit, tak se to stále bude vracet. To znamená, to vyléčení by vždycky muselo být jak na té bázi tělesné, tak i na té bázi duševní. Mm -hmm. Bez toho nemůžeme jak si hovořit o tom, že to ten člověk překonal. A je třeba i pochopit tyhle ty věci. Víte, ono mnoho lidí to skutečně pochopí. Mě to jako velmi překvapilo, že ti lidé to i přiznají, oni chtějí přestat kouřit a říkají, no jo, mě něco opravdu jako ponouká. Já bych tady ještě zmínil jednu věc. Často se říká, že my ty vlivy nemůžeme vnímat. Můžeme. A nejvíc, co je nejcitlivější, je Čich. Já když jsem psal, když si právě proti kouření, proti alkoholu, tak v pokoji, kde byly všechny okna zavřené, najednou jsem cítil, že tam někdo smrdí jako cigaretou. Mm -hmm. Doslova. I dcera to cítila. Všechno bylo zavřené. Oni chodili a nelíbilo se jim to, samozřejmě, že tam jako chci proti tomu něco se vyjádřit. A samozřejmě i lidé, kteří jaksi takto jsou nějak ponoukáni, tak můžou kolem sebe cítit přesně, jako oni cítí i ten tabákový kouř, jako je to pořád něco ponouká. Uvědomit si je nějaký neviditelný svět a něco chce toho člověka, řekněme, odvést od té pravé cesty a držet ho u země, držet ho v tom hmotném. A tehdy to vyléčení může být. Protože ono, víte, takové zase, aby to nevyznělo, že se musí člověk vyhledat nějakého takzvaně jasnovidného léčita nebo někoho vedoucího, který jako bude odpojovat. My jim nemusíme dát příležitost. Uvědomit si, že to existuje a ono to odezní samo. Takže musí se vždycky brát v úvahu, jak teda to hrubohmotné, tak to je mnohomotné nebo to, co je neviditelné. Hovoří hmm. se o tom, že mnoho lidí <kým> krom takových těch počátečných okusování toho, co tento svět nabízí, se utíká k těmto různým druhům návykových látek a o to více třeba pak k těm stále silnějším a těžším drogám, protože před sebou <kly> Vidí jen bezvýchodnost, nevidí, nevidí smysl, nevidí častokrát té souvislosti, které by jim dávaly jakousi vnitřní odvahu a sílu kráčet životem a snášet všechno to, co je nějakým způsobem potkává. Vidíte v tom souvislost toho, že skutečně absence té viděné cesty duchovního druhu, že je vlastně v tom podružném. I s toho, že se vlastně lidé utápí v těchto návykových látkách? Určitě je tam velikánský vliv, ale hlavně, víte, tady v tomto světě je nesmírně málo těch pozitivních, správných příkladů. Hmm. Pokud by těm lidem vždycky bylo ukázáno, ty můžeš někomu pomoci, ty můžeš dělat to a to, kdyby každému se řeklo, jak je důležitý on, každý s těmi svými schopnosti, i když jsou maličké. Hmm a ukázala se mu nějaká cesta, aby našel ten smysl. A samozřejmě, aby se jim ukázalo právě ten duchovní nadhled, tak v tu chvílečku by nepodléhali lidé tak snadno těmhle svodům. Jako tady bylo i v úvodníku řečeno, jak je důležité to, v čem my žijeme, ať už je to politická situace, ať už jsou to ti, kteří jsou, řekněme, v čele státu nebo na nějakých těch vedoucích místech. A skutečně, jak si mladý člověk v obzvlášť, on potřebuje najít nějaký smysl života. Něco, co vidí, co je správné. A my, když si uvědomíme právě, jak v tomto nesmírně selhává celý tenhle ten systém média, místo, aby ukazovali to ušlechtilé, to, jak se má dělat a uvědomili si lidé třeba právě to, co já tady jsem od toho, můžu pomoci v tom a v tom, i když to maličká oblast, tak stejně jsem důležitý tak on samozřejmě do toho tak nespadne. Pokud ten člověk vidí tu bezvýchodnou situaci a není nikdo v okolí, kdo by mu buď ukázal nebo nějakým způsobem třeba poradil, jakkoliv toho člověka pozvihl, tak samozřejmě je velmi snadné právě do toho spadnout, protože většina lidí to řeší tímto způsobem. Ale je to začarovaný kruh, protože právě tím, že člověk jako kdyby utupí, ten alkohol konkrétně on otupí mozek, to je známé. Prostě člověk najednou ho jako kdyby vypne, proto mm -hmm. hodně lidí, i třeba rozumově, kteří jsou čilí, už to nemůžou vydržet, tak si ten svůj mozek chtějí, dalo by se říct, utlumit. Utlumit, samozřejmě on se ničí, protože to je známo. Studenti říkají, kolik milionů neuronů při té pice si zničí, ale prostě on v tu chvilečku nefunguje. Ale je to pak takový ten začarovaný kruh, protože tomu člověku je druhý den ještě hůře. A nic nevyřeší. Místo, aby ten problém, aby se mu odvážně podíval, jak se říká, do tváře, aby si řekl: Tak tady je nějaký problém a hledal to řešení, jak to zlepšit. Tak on, jako ryby, na chvilku ho utlubí, ale druhý den je to ještě horší. A vlastně to narůstá. To znamená, ta cesta je úplně milná. Opravdu by bylo nutné každému jednotlivému človíčku, který. Obzvlášť mladí, mladí lidé, aby jim bylo ukázáno něco lepšího, co můžou dělat a čím tady můžou prospět ostatním. Vy jste to říkala, svým způsobem se dá hovořit o tom, že lékařská věda se snaží neustále být na poplach v tom směru, jaké zhoubné účinky na člověka má, ať už jeho tělesnému způsobení nebo i psychickém, právě dlouhodobý vliv těchto látek. A zdá se, že to stejně nestačí, protože vlastně jako kdyby se tomu vždycky najde jakási výmluva. Myslíte si, že když by se překročilo ta hranice toho rýze materiálního argumentování, že by lidé dokázali v sobě najít větší odhodlání, větší odvahu se dívat více směle do tváře těm skutečnostem? Tam bych řekl, že tato problematika je nesmírně hluboká a široká, protože to je spojené s celým usilováním společnosti. My jsme ovlivňováni jinými lidmi společností a právě to pojetí, které je po nesmírně dlouhou dobu už v lidech pěstováno, že jsou oběti. Víte, ono konkrétně třeba, když bych se zmínil, mám to i ve své knize, o nemoci. Nemoc se pojímá že se to tak někdy vysvětlo, že člověk nemá moc žít dále jako dříve. Ale ve správném pojetí on má něco změnit. Ale někdo si vezme nemoc, že není, nemá moc nad tím, aby něco za sebou udělal a že vlastně jako kdyby podléhá a on musí být na dosmrtí takzvaně nemocný, závislý. A lékaři to podporují místo, aby motivovali to zlepšení, podporují tím, že když si vezmete ten prášek, bude to v pořádku. Typický příklad jsou antidepresiva. Lidé mají problémy a berou si proti tomu antidepresiva. Říká se, že v Americe přibral skoro všichni antidepresiva, výjimkou nebyly ani ryby, protože to přechází do řek a samozřejmě oni to jako chudáci teda musí potom spolikat. Mm -hmm. A neuvěřitelným způsobem to graduje. Konce minulého roku, jestli jste zaznamenali, Právě v tom psali, že v USA zaznamenali obrovský zestup, že jim nestačily už pak ty antidepresiva, jdou na opiáty, na heroin, na ty nejtvrdší drogy. A minulý koncem roku zaznamenali obrovský nárůst předávkování právě těmi těžkými, tvrdými drogami. Uhum. Protože ty lidé už skutečně nevidí východisko, ale ten začátek byl kdysi dávno. Ten místo, aby ten psycholog nebo ten, kdo chce, snaží pomáhat, když za ním přijde někdo s těmi problémy duševními, aby mu se snažil doslova duš, duševně pomoci, to znamená nějakým způsobem ho motivovat k tomu zlepšení, tak tohle se neřeší. A víceméně ten člověk se jenom uchovává v tom, že je nemocný. To je to správné pojetí, já se to snažím i v knize vysvětlit a mluvit o tom, když budeme mluvit o psychických chorobách. Choroba je něco jako choroš, cizopasník, něco se na člověka přilepí, ale my to můžeme odlepit, my můžeme to zlepčit. A to je ten správný jaksi směr. A jakmile tohle to lidé pochopí, a pochopí to hned v počátku, tak nebudou šahat při každém problému po antidepresivách a po dalších věcech. To už je jedno, jestli je to pro někoho alkohol, u někoho ta antidepresivum, pro někoho ta cigareta. Je to v podstatě taková jako berlička, když si člověk na nějakou malou chvilenku jako kdyby utlumí. Ale Chce to jít úplně jiným směrem. A měla by to celá společnost podporovat. Víte, tam je to důležité, aby to podhoubí bylo úplně jinak laděné, ta půda toho celého světa, než je v současné době. A v tu chvilečku by samozřejmě i ti mladí nacházeli lépe tu cestu a mohli skutečně usilovat k tomu, co každý malý člověk cítí v sobě, ale i každý duch probuzený, on cítí, že tady chce působit a že chce jaksi sloužit tomu světlému. Uhum. To je asi potřebné podotknout, abychom nezůstali vězet jenom v těch negativách nebo takových těch dopadech, které vyvolávají vlastně ten dojem toho, že, že tak zka z toho není východisko. Já se domnívám, že je mnoho cest pro každého z lidí, pokud za to užijí nacházet smysl svého života, vůbec smysl svého bytí, aby důvěřovali tomu, že budou mít okolo sebe dostatek pomocí, ať už těch viditelných nebo... O to více těch neviditelných, o kterých také hovoříme, protože nikdo není zde vložen do tohoto světa bez toho, že by měl dostatek svých pomocníků a, a duchovních opatrovatelů. Tak aby lidé s odvahou vykročili na, na tu cestu, která je povede k tomu získávat odpovědi na otázky, a namísto toho, aby tyto otázky přehlušovali a snažili se jim nějakým způsobem vyhýbat aby je vzali jako výzvu, aby na nezodpovězené otázky o smyslu svého života, o, o tom, jaký e, výsledek to naše putování životem má přinést, jestli opravdu končí tím e, rozpadnutím se v prach nebo má nějaký další stupeň pokračování, aby se lidé tímto za, zaobírali a myslím si, že mnoho lidí vlastně zjistí, že je v tom pro ně i ten určitý záblesk té, toho vycházejícího světla, které se jim předtím schovávalo, protože ta zmatenost a možná řečeno básnicky ta, ten, ten vlastně divadelní svět, který je tady na, na zemi nastavený s těmi kulisami, tak vytváří dojem té bezvýchodnosti, ale jak už jsme o tom hovořili v minulých uh, povídáních, tak uh, vlastně stačí jenom přes ty, tyto kulisy překročit nebo se z nich vymanit a člověk zjistí, že bytí jeho samého má úplně jiný význam a jinou hodnotu. Jak se díváte na to, když hm, vlastně by se stalo součástí hm, toho bojování s těmito zlozvyky i, i to podávání jakéhosi živoucího chleba, nějakého mm, rozjasnění smyslu, smyslu života. Vy jste to říkal o té plnocenosti, ale tady se jedná o jakési pochopení toho skutečného smyslu bytí. Je to přesně tak, protože vlastně to vyléčení, jak už říkají, Konkrétně závislosti se radí skutečně k psychickým chorobám. Je to něco, co se týká naší duše. My musíme tu duši rozjasnit a nejvíc ji rozjasníme tím, že náš duch najde právě tu cestu pravou. A každý, kdo hledá, najde. Je to takové známé, sice někomu to trvá kratší dobu, někomu delší dobu, ale každý může najít tu cestu a vlastně pochopí. A jakmile pochopí, já jsem lidský duch, a uvidí před sebou tu cestu, tak on po ní chce jít, protože ta cesta je krásná. To pozemské, přesně je to takové jenom trošičku divadelní představení, které nás má od těch zdánlivě odvádět od těch pravých hodnot, ale ono to má i ten účel, aby my jsme skutečně vyvinuli tu vnitřní sílu a tím se duchovně probudili a hledali. A v dnešní době, víte, říká se, že máme svobodu, někdo si to nechce připustit, ale skutečně máme v tom duchovním rozhodnutím. To znamená, jak my budeme, jakou si najdeme cestu duchovní. To je jenom naše. A skutečně je tolik zdrojů velmi hodnotných, kdy člověk najednou pochopí a zapadne mu to logicky. Víte, jako kdyby to je, aspoň pro mě to bylo velké nadšení, když jsem v určitém okamžiku najednou prolomil tu hmotnou realitu do toho duchovního a najednou teď vidíte, jak ono to geniálně do sebe zapadá. Jak je to krásné, jak je to vlastně doslova lákavé, tak v tu chvíli člověk i najde ten smysl života. Pochopí, že to není proto, aby nějakým způsobem jenom tedy vydělal peníze a udělal to hmotné. Pochopí, že je něco víc, že je lidský duch. A tohle to skutečně potřeba v lidech nějakým si způsobem objasňovat, protože už to slovo objasnit Ukazuje, že skutečně jak je tam jasněji, a to jasnější je pro nás velmi přitažlivé. Každý má rád přece světlo. Hmm. Uh ten mechanismus, tak jak je nastavený dnešní svět, společnost, mnoho lidí se do určité míry obhajuje, že jsou vlastně oběťmi toho systému, že nemohou nic dělat, že by chtěli, aby byl lepší svět, aby i jim, i druhým lidem se žilo lépe, ale že vlastně tady je jakýsi neviditelný vliv, který to všechno brzdí, který je někým ovlivňován. V tomto uhlu pohledu častokrát právě lidé berou jako <coughs> jakýsi argument, protože sahají pro tu únikovou cestu nějakých látek, že, že to stejně nemá smysl. Co byste řekl? Není to svým způsobem jakési? utíkání před tou osobní zodpovědnosti, protože každý v té své jedinečnosti má přece v sobě sílu toho, aby došel k tomu nalezení vysokého smyslu své podstaty. V tom hlediska duchovního každý má skutečně tu sílu, aby on nalezl tu pravou cestu, ale z hlediska pozemského tam je potřeba, protože mnoho lidí si dá neskutečné cíle. Je takové ty Až fanatické, hmm. něco, co tady není reálné, a pak se trápí, a to může doslova i z toho na jak si mu něco našeptá, aby on chtěl dělat něco, co tady je neuskutečnitelné, hmm. aby to byl pak nešťastný. Takže tam je potřeba si uvědomit, že to, co my můžeme změnit, tak se máme snažit změnit. To, co nemůžeme změnit, můžeme přijmout. A jak už ta třetí, ještě ten argument, nebo řekněme třetí aspekt, to už byla v modlitbě Františka z Assisi, bylo vlastně to bylo on prosil Boha, aby mu teda dala sílu, aby mohl změnit to, co má změnit, aby přijal to, co nemůže změnit a moudrost, aby to od sebe rozpoznal. Takže my musíme z jednocností je rozvíjet moudrost, aby jsme prostě pochopili, tak tohle já nemůžu změnit, ale já se kvůli tomu nemusím trápit. Já to můžu přijmout, i že je společnost, jaká je. Ale zase, pokud si uvědomím, že jednou to skončí, že prostě každá civilizace, každá doba měla víceméně nějaký zestup a pak byl velký, jaksi, velká změna, velký pád. My jsme v roce velmi důležitém. Myslím, že mnoho lidí to prožije. Prostě to, co se už teďka je, projevuje hrubohmotně, hlediska katastrof, je to veliké dění, které probíhá. Za minulý rok se o tom dneska jsem o tom četl, že se dvojnásobil třeba náklady na živelné katastrofy. Myslím, že to bylo teď, jsem zapomněl asi 7 bilionů hmm. korun za minulý rok. A pořád se to vlastně zesiluje. Ale my nemusíme se s tím trápit. My to můžeme přijmout, že to je dění, které má mít samozřejmě nějaký lepší výsledek. To znamená, jsou věci, které musíme přijmout. Ale jsou věci, které musíme změnit. A to bychom měli právě rozpoznat a činit. A každý sám za sebe. Přichází mi k tomu obraz, který v záznamech popisuje to, když tím izraelským národem procházel Ježíš a kázal vlastně své učení, tak za ním přicházeli mnozí Izraelité a hovořili mu. Jestli je tím, kdo je povede, aby se mohli osvobodit od nadvlády Římanů, kteří tehdy byli vlastně nějakými místodržícími, nebo jakými si protektory nad tím izraelským národem. A Ježíš na to odpovídal těmto lidem, kteří viděli tu cestu v nějaké revoluci nebo v nějakém vnějším prolomení toho svého prostředí k něčemu lepšímu, tak odpovídal slovy, pokud nejdříve osvobodíte svého ducha, tak pak se uh, stanete svobodnými i pozemsky. Jinými slovy se to dá přenést do té roviny, pokud budete pracovat na sebe samých, na svém zušlechtění, tak pak mnohé z toho, co teď vidíte jako překážky, tak se před vámi buď rozplynou, nebo se stanou pro vás bezpředmětnými. Přesně tak. Tam on nabádá lidi, aby oni sami se vnitřně osvobodili a skutečně nechtěli to od toho hmotného. Když si člověk uvědomí jenom tu situaci, vy jste to moc v předvánočním vysílání o tom mluvil, o Ježíšově cestě a když si mi uvědomíme, kolik lidí právě od něj očekávali tohle hrubohmotné, a dokonce do toho nejbližšího kruhu 12 učedníků, Jídáš velmi dlouho, jak si oni temno bojovalo. Vždycky ten zajímavý je ten princip světlého, toho temného, jeden ten svůdce a ten vůdce. A právě i on chtěl vlastně toho to pozemské, pozemského krále. A pak to tak dopadlo. A lidé si právě neuvědomují, že skutečně my tady nejsme jenom proto, aby jsme tady měli tu pozemskou moc. My jsme lidský duch, který se má zušlechtit. A jak má on se zušlechtí, tak se změní i všechno ostatní. Kdyby lidé žili tak, jak mají žít, tak jak přesně Ježíš ukazoval tu cestu, tak už tu máme pozemský ráj. A takhle to mohlo být a takhle to má být. A uvědomit si skutečně, že o každého z toho člověka, a to platí pro vás i pro ty lidi, kteří už třeba našli nějaké duchovní poznání, vždycky jsou ty dvě polarity. světla. A to Další z vyslanců světla, o kterém si budeme povídat i v jeho nejužším kruhu, naprostá většina i těch, tak se říká, zase učedníků, taky ho vlastně zradili. Protože si lidé neuvědomují, že neustále vlastně, jak si je něco našeptá, a lidé očekávají to pozemské. Oni tady chtějí mít pozemskou moc, pozemské peníze, pozemské přesně tak, a chtějí změnit v prvé řadě to dlenstvo. Mm -hmm. A to nejde. Dokud se nezmění lidský duch a nebude usilovat k těm hezkým hodnotám, tak nám nepomůže žádná změna v podstatě znější. Takže je to přesně o tom, nejdřív se musí vnitřně člověk osvobodit a osvobodit se je například od jakékoliv závislosti. Jakákoliv návyková látka to je pro lidského ducha potupné. Mm -hmm. Nepotřebuje to. On potřebuje jedno jediné vědění. Chce být služebníkem Nejvyššího. A tohle na nás chtěli všichni poslové ze světla, aby jsme pochopili, my jsme tu od toho, aby jsme skutečně jak si pomáhali tomuto stvoření, pomáhali všemu, co třeba ještě o trošičku níže. I bytostem, které jsou kolem nás, i oni potřebují naši podporu, naši lásku. A to vlastně, jak si pokud uděláme, tak ono se všechno změní k lepšímu tak asi jsme si nemohli přát lepší závěr, než tak, jak končíme s tou jakousi naději a s tím výhledem, že je možné věci měnit a že také každý z nás k tomu může přidat na té své osobní rovině ruku k dílu, i když to možná navenek nevypadá, že, že člověk mění nějakým velikým způsobem něco v tom uspořádání světa okolo sebe, ale platí to, že pokud kdo změní sebe, tak udělá největší práci k tomu, aby změnil svět. Je to tak a já přeju všem, aby ty změny k lepšímu i v tomto roce, aby skutečně se jim zdařili to, co v tom dobrém, co si přece vzali, tak aby našli tu sílu, aby důvěřovali, že jsou ty světlí pomocníci, kteří opravdu jim budou ze všech svých sil je podporovat, aby se to zlepšilo, protože pak se zlepší i to ostatní, až se zlepšíme my. Já děkuji za vaši přítomnost v našem vysílání, děkuji za vaše povzbudivá slova. Taky děkuji za pozvání a přeji všem skutečně vše nejlepší v tomto celém roce. Hmm. Milí posluchači, děkujeme vám za to, že jste si naladili rádio Bohemia, že jste poslouchali naše vysílání, ať už přímo tak, jak běží teď online na vlnách neviditelného internetu, anebo že si nás pustíte prostě z archivu, až budete mít svoji vnitřní naladění takové, abyste si nás mohli poslechnout. Oboje pro nás radostí, když víme, že si spolu s námi můžete o těchto věcech zapřemýšlet a hledat cestu jak dál. A já se s vámi loučím tak, jak se stalo pro náš pořad zvykem. Učme se, jak žít zdravě, jak žít životem s jasnou myslí a udržet si čisté svědomí. posloucháte rádio Bohemia Třeba jíst za jeho myšlienkou Zasadit na zemi miliony stromů Položit semienka matke zemi na tvár A živlí poprosit o lásku pre ten dár Vedomé božína a živu přecítit a všetko podstatné s pokorou učinit. Milion stromů ľudský dar milion stromů zmenit tvá, našej jediné matky zeme, kterou všetci tak milujeme. posvetný hôr. Žiaria a milujú svetlo i dážď. Dokonalý životný priestor a teba, Člověče zvlášť. Za tvojou lásku rastu koreňa posplietané. V korunách na jar je život, rodia sa to, letokrůhy mají paměť a na veky ostaneš tam. Ty bytost jmenom člověk, já strom si tě zapamětám, milion stromů lidský dá, milion stromů změní tvá, naše jediné matky zeme, kterou všetci tam Milujeme milion stromů lidský dá milión stromů zmenitvá, tvá naše jediné matky země kterou všetci cita milujeme